Sním s křišťálovou studánkou, z hlubin země, v hvozdech. Z ní pijí laňka za laňkou, je čistá jak můj povzdech. A hořkost jí dá ve zkratce, ten nejlepší chmel ze Žatce. Nemůžeš chtít prostě víc, než pivo Bohem z Krušovic. Bohem z Krušovic, stvořen z prémiového žateckého chmele s jedinečnou chutí.